Takže čau, zdravím všechny patrony i kohokoliv dalšího, kdo tenhle podcast poslouchá. A dnes bych se chtěl podívat na úplně nové téma, do kterého mě někteří z vás tlačí na Discordu, a sice na antickou literaturu. A začneme dneska v Římě, Vergíliem a jeho Eneadou, což může znít nelogicky, ale to je proto, že některé antické texty, třeba Homéra nebo Platona, se chce nechat na potítko. A zároveň to dnes nebude ani tak rozbor díla vyloženě, protože Eneada je příšerně dlouhá, má skoro 10 000 veršů, 10 hodin času to má jako audiokniha, takže chci spíš zmínit, o co se v ní jedná, jaký je její vztah k době, ve které vznikla, a také, jaké měla politické implikace. Jo, podobné zajímavosti, které většinou zas kdo ví, jak neřeším. A zároveň taky platí, že je to dílo zcela zásadní pro veškerou evropskou kulturu. Pochází z něj řada motivů či jmen, které se hluboko vryly do naší kulturní paměti, a mimo jiné si díky Eneidě dozvíme třeba to, že jo, jak to dopadlo u Troje, že Homérova Iliada líčí jen relativně krátkou epizodu sporu mezi Achillem a Agamemnonem. Jo, a například dobytí Troje pomocí Odysseovy lsti s trojským koněm vůbec neřeší. To zjistíme až od Vergília, jak to tam dopadlo. No a kromě toho je Eneida spolu s Homérem, s Dantovou komedií a Miltonovým Ztraceným rájem tak nějak obecně považovaná za jeden z pěti nejlepších nebo nejvýznamnějších aspoň hrdinských eposů, které kdy vznikly, a autoři napříč staletími se museli srovnávat a vyrovnávat s jejich formální i obsahovou genialitou. Mimochodem úplně stejně, jako se musel sám Vergilius vyrovnávat s Homérovými eposy, ale o to dneska ještě bude řeč. No a nejdřív bych chtěl říct něco málo o politickém a historickém pozadí toho díla, protože jak už jsem mnohokrát upozorňoval, především loni v těch dílech o propagandě, tak literatura vlastně až do 19. století sloužila primárně dvěma účelům. Jednak vzdělání a jednak propagandě mocných lidí, ať už králů nebo papežů. A v případě všech skutečně velkých děl, ale vždycky samozřejmě dojde alespoň k částečnému narušení těchto dvou hlavních cílů. A právě v případě Eneady to samozřejmě platí taky. No ale zpátky k té propagandistické části, k tomu, jak vůbec dílo vzniklo, a taky k tomu, kdo byl vlastně Vergilius. No takže Vergilius žil v letech 70 až 19 před naším letopočtem, pocházel z vesnice nedaleko dnešní Mantovy a narodil se prostým, ale relativně bohatým rodičům, kteří se mohli dovolit poskytnout mu vzdělání. Takže Vergilius ve svých asi 18 letech odešel do Říma, kde studoval filozofii, rétoriku a matematiku, tedy tři klasické obory antické vzdělanosti. A pokud si ještě vzpomínáte na středoškolský dějepis, tak vám už docvaklo, že Vergilius žil v době obrovských společenských změn, které v té době Řím zasáhly. Zažil pád republiky, převzetí moci Juliem Cézarem, jeho vraždu i války o Cézarovo dědictví, ze kterých nakonec vzešel vítězně pozdější Vergiliův zaměstnavatel, císař Octavianus Augustus. A všechny tyhle události samozřejmě rozdělovaly tehdejší římskou společnost. Stále častěji se objevovaly pochyby o velikosti římské říše i římského národa a o velikosti jeho vlastností, těch takzvaných virtus. Stejně jako se objevovaly pochybnosti o náruku Cézara či jeho adoptivního syna Augusta na trůn. A jak říkám pořád dokola, každé literární dílo je nezbytně spojené s dobou, ze které vzešlo. A tak přestože je Eneas na první pohled variací či odpovědí na Homérovu Iliadu a Odysseu, že o nějakých 800 let starší dílo, tak na druhý pohled řeší především problémy Vergilové vlastní doby. Tedy právě nedůvěru Římanů v jejich tradiční hodnoty a ctnosti, ale taky Augustův nárok na trůn, respektive nárok rodu Juliu, ze kterého pocházel i Cézar. No, spekuluje se o tom, že Vergil začal psát Eneadu vyloženě na Augustův příkaz. Jo, to nevíme jistě, za to ale víme jistě, že se s Augustem přátelil, nebo alespoň osobně znal. A císař dobře věděl o tom, že Vergilius na svém eposu pracuje, a věděl, jaké má být jeho téma. Kromě toho jsou spíš na úrovni spekulací další tvrzení týkající se vzniku Eneady. Například to, že Vergilius si nejdříve napsal prózou a teprve poté ji začal převádět do hexametru. Ustálela se taky historie vzniku Eneady, podle které byl Vergilius posedlý její formální dokonalostí a nikdy nenapsal víc než několik veršů denně a různé úryvky chodil veřejně předčítat, aby si její úryvek vyzkoušel na skutečných posluchačích. A s Vergilovým perfekcionismem souvisí i to, že když umíral, tak požádal své přátele, aby
ten nedokončený epos spálili, protože s ním nebyl úplně spokojený. No a císař Augustus to ale zakázal a po Vergilově smrti pověřil několik literátů, aby epos publikovali pouze s nezbytnými edičními úpravami. Takže Enéda skutečně vyšla krátce po Vergilově smrti a navzdory jeho přání vyšla i s různými drobnými chybami, které chtěl Vergilius opravit, ale už to nestihl. Jo, mimo jiné několik veršů není formálně dokončených, jo, není v nich správně udělaný daktyl a tak podobně. Což by mohlo být bráno jako bezvýznamný detail, ale ta Vergilova touha po dokonalosti měla i hlubší důvody, než jen nějakou spisovatelskou posedlost. Dobře, možná si vzpomenete na to, že když jsem mluvil o Miltonově Ztraceném ráji, tedy v mnoha ohledech velice podobnému dílu, tak jsem zmiňoval, že Milton se vyrovnával se svou dokonalou pamětí, s tím, že nedokázal z hlavy dostat Homérovy eposy, Danta a Vergilia. A podobně i Vergilius se musel stejně tak vyrovnat s Homérem. A to udělal samozřejmě v rámci obsahu, kde vlastně podal zánik Troji pohledem druhé strany barikády, tedy nikoli v řeku, ale Trojanů. Ovšem druhý způsob, kterým se chtěl vyrovnat s Homérem, bylo to, že jak jste nejspíš slyšeli, tak oba Homérovy eposy obsahují celkem velké množství lapsů. Jo, různé problémy s formou i s dějem, kde se třeba objevují hrdinové, kteří už předtím zemřeli a tak podobně. Jo, opět existují jenom spekulace o tom, proč k tomu došlo. O Homérovi nevíme skoro nic. Ale možná teda to bylo proto, že Homér neuměl číst. No, byl to v první řadě pěvec, takže ho zas tak netrápilo, že ději občas úplně nedrží pohromadě. Možná proto, že Iliada a Odysea se staletí po Homérově smrti dochovávali jen v orální podobě, takže nikdo neví, kolik lidí do nich zasahovalo. Každopádně Vergilius se chtěl Homérovi alespoň vyrovnat kvalitou vyprávění, ale rozhodně ho chtěl překonat dokonalostí formy. A možná to byl od Vergilia i pokus o odpověď na takové velké trápení, které měli antičtí spisovatelé. antičtí spisovatelé, totiž že Iliada byla považovaná za tak dokonalé dílo, že nebude nikdy možné ho překonat. To ostatně taky měli všichni tihle mistři společné. Tedy že Dante, Vergilius i Milton si byli dobře vědomí své výjimečnosti a nechtěli napsat jen tak ledajaké příběhy, ale nejlepší příběhy, které kdy člověk dokázal vytvořit. Milton šel dokonce tak daleko, že nechtěl překonat pouze Homéra, Vergilia a Danta, ale dokonce i Mojžíše, chápaného jakožto autora Starého zákona, nebo alespoň jeho úvodních pěti částí. A společné měli i to, že skutečně ve své době si lidi mysleli, že fakt dokázali ty lidi napsat nejlepší příběhy. Jo, Homer byl až do Vergilia pokládaný prostě za největšího autora všech dob, potom to byl Vergilius, pak to byl Dante a Milton taky ve své době. To už jsem taky někde říkal určitě, že se našly dopisy spisovatelů z Miltonovy doby, kteří naříkali, že už nemá smysl psát poezii, protože Ztracený ráj nejde překonat. Jo. Ale dobře, tohle všechno zatím byly jenom takové spekulace nebo zajímavosti. Co ale víme jistě, je to, v jaké podobě nakonec Enéada spatřila světlo veřejného světa a jaký byl její vliv, obsah i některé zásadní motivy nebo témata. A nejdřív se teda pokusím o shrnutí děje, i když to není dost dobře možné, protože, jak už jsem říkal, obsahuje 12 knih o necelých 10 000 verších. Ale dobře, děje. No, takže Enéas je Trojan, no, polobůh, syn trojského prince a bohyně Afrodity. A mimochodem několikrát se objeví i v Homerově Iliadě, kde ho Homer nechá zázrakem či zásahem bohů uniknout ze zdánlivě neřešitelných průšvihů. A jo, i sám Homer naznačuje, že to není náhoda, ale že bohové mají s Enéadem ještě velké plány. Zajímavé je, že v Iliadě třeba Enéada zachrání před Achillem mořský bůh Poseidon, který jinak téměř výhradně straní řekům. No, každopádně ale v samotné Enéadě, hnedka v úvodní její knize, sledujeme Enéase na cestě k pobřeží Itálie, kam se snaží uniknout většina lidí, kteří přežili vypálení a vyplnění Troje. A na scénu, jako obvykle, vstupuje bohyně Héra. Římaní je říkali Juno a známe ji jako asi největší potvoru z antického panteonu, takovou tu hašteřivou a žárlivou manželku Dia. No, ona má důvod být žárlivá, protože Zeus ji pořád dokola podvádí s různými smrtelnými ženami, takže Héra tráví celý život tím, že se mstí svým nevlastním dětem. No a jelikož Enéas je syn Afrodity, kterou Héra nemá ráda, protože ji porazila ve finále souboje o královnu krásy, to taky všichni znáte, že? Paridův soud. No a tak ona na jeho loď pošle bouřku a místo toho, aby Enéas a jeho kamarádi dopluli v klidu do Itálie, tak je bouře zanese až do severní Afriky. No, nakonec se dostanou do Kartága, kterému vládne královna Dido,
či Didona se někdy říká. Můžete je znát taky pod uměleckým pseudonymem Didou. A Dido se Eneasy ostatních Trojanů ujme. Až v tuhle chvíli se retrospektivně z vyprávění dozvídáme o tom, jak vlastně dopadl příběh, který načal Homer ve své Iliadě. Dozvídáme se o losti s trojským koněm, ale taky o tom, jak brutálně se Řekové při plnění Troje chovali. O vraždě krále Priama a jeho synů, o smrti Aeneovy manželky a tak podobně. No a Didona se nakonec do Aeneasy zamiluje, i když to je opět spíš řízením bohu než z vlastní vůle. Oni spolu stráví noc v jeskyni. Ale opět řízením osudu a bohu nakonec Aeneas z Kartága uteče a Didona kvůli tomu spáchá sebevraždu. Zapálí se, ještě se probodne. Takže Aeneas nejprve přijde o první lásku při plnění Troje, o manželku, a o druhou přijde částečně vlastní vinou, částečně kvůli hrádkám bohu. No a po útěku z Kartága už sledujeme putování Aenease, opět velice podobné Odysseově cestě. Jo, plaví se po Středozemním moři, potkává různé postavy či nestvůry, známé již z Iliady a Odysseje. Po Odysseově vzoru taky se stoupí do podsvětí, taky se setká s Kyklopy, se Skylou a Charybdou, jo, a zažije další dobrodružství, více či méně podobná Odysseově návratu na Ithaku. No tady už ale přichází první velký rozdíl mezi oběma autory, tedy jejich pojetí milostného příběhu. No, protože vztah Odyssea a Penelope je archetypem věrného manželství, kdy Penelopa čeká na Odyssea 20 let a s naprostou věrností odmítá všechny nápadníky. Dokonce i Odysseův pes na ní věrně čeká a zemře až poté, co znovu spatří svého pána. No za to ale Aeneasův milostný život je pravý opak. Jedna velká tragédie. Což je nakonec podtržené právě ještě scénou z podsvětí, kdy se Aeneas setká s duchem Didony, ale ona ho absolutně odignoruje. Chybí jakékoliv pochopení nebo dokonce soucit. A Didona na něj vůbec nepromluví a zklamání vůči němu si očividně odnesla až za hrob. Na rozdíl od Penelopy, která si lásku k Odysseovi odnese až za hrob. No a co je ještě důležitější, co se týče scény v podsvětí, to už je zase teda důležitější spíš pro nějaké politické implikace, tak Vergilius spatří i budoucnost. Jeho založení Říma vlastními potomky, vidí svého syna Jula Ascania, jak zakládá osadu, z níž později Romulus vybuduje Řím. A jak už asi správně tušíte, tak k potomkům Jula Ascania nebo Romula se řadil i Julius Caesar, nebo právě císař Augustus. No, takže tato pasáž se obvykle uvádí jako klasický případ nějaké literární propagandy. Protože Vergiliovi se povedlo pomocí téhle nesmrtelné prozy obhájit Augustův nárok na trůn. Udělal z něj potomka nejenom Jula Ascania, ale dokonce i Romula a poloboha Aeneasa. A kromě toho Aeneas v podsvětí vidí i zlatý věk Říma, který má Augustova vláda přinést. Což opět jako propaganda, ale na druhou stranu se to vlastně tak nějak naplnilo, hádám. Pokud vím, tak za Augustovy vlády byl Řím skutečně extrémně silný. Mimochodem taky tohle domýšlení do dokmenů, to známe i z jiných kultur. To nebyl jenom případ Cezara a Augusta, že si svůj rodokmen sami tak nějak stanovili až k polobohům, ale že typicky to víme z evangelií, ve kterých taky, že někteří evangelisté vyjmenovávají Kristovi předky z otcovy strany, nebo z otčímovy strany, a dokazují tím, že pochází z rodu krále Davida. Což jsem nikdy úplně nepochopil, že když očividně Kristus je Josefův nevlastní syn. Takže po krvi očividně s králem Davidem ani s jinými velkými starozákonními postavami zpřízněný není. No. A to je fuč, to byla jen taková odbočka. Zpátky k Vergiliovi. Takže vlastně návštěvu podsvětí, kde tyhle vize spatří Aeneas, ukáže mu jeho otec, tak tím končí první polovina knihy, která očividně odkazuje především k Odysseovým cestám, z Homerovy Odysseji. A začíná druhá polovina, tedy 7. až 12. kniha, která zase daleko víc připomíná Iliadu. No a sledujeme v ní především boje Aeneasa a jeho přátel s italskými aboriginci. Nejdůležitějším záporákem je italský válečník Turnus. A zajímavá je třeba i Amazonka, Camilla a spousta dalších postav, jejichž příběhy nemá cenu přeříkávat na tomhle formátu. No, v závěru Eneady nicméně Aeneas porazí Turna v souboji a přestože ten se mu vzdá, tak Aeneas ho v hněvu zabije. A tím Aeneas skončí, Trojané a Latinové konečně spočinou v Itálii a Aeneas je od té doby považovaný za pravce všech Římanů. No,
A z toho, co jsem říkal zatím, tak by se mohlo zdát, že Enéda skutečně splnila to domnělé Augustovo zadání, tedy že to má být dílo jednak oslavující ctnosti Římanů a jednak to má být umělecká legitimizace Cezarova a Augustova nároku na římský trůn. Jenže to je ten problém s přeříkáváním děje, tedy že z takového shrnutí ve stylu Wikipedie či referáty CZ by se vážně dalo to dílo považovat za pouhou propagandu, i když geniálně formálně zpracovanou. Jenže když se na text podíváme hlouběji, zjistíme, že ono to asi nebylo zas až tak jednoznačné, že chvílemi to spíš vypadá, že si Vergilius dělá srandu, jak z Augusta, tak i z celého římského národa. Jo, protože paralela mezi Aeneasem a Augustem je očividná. Jo, oba mají vyvést národ z krize a obnovit jeho bývalou slávu. V případě Aeneasa jde o národ Trojanu u Augusta Římanu a kromě toho jsou spolu tíhle dva příbuzní, že jo. I když tady se opět nabízí ta biblická paralela, protože Augustus přísně vzato Aeneovým potomkem není, alespoň ne po krvi, protože Cezar ho adoptoval. Augustus nebyl vlastní syn Julia Cezara. No a pokud má Aeneas reprezentovat nějakého ideálního římského hrdinu, tak se mu to myslím taky prostě moc nedaří. Když se podíváte na řecké hrdiny z Iliady, tak ti sice mají jako různé charakterové vady v uvozovkách, ale skoro vždycky to je, že jo, pícha nebo hněv a podobné věci. No a jak víme od Nietzscheho, tak oni tyhle vlastnosti za charakterové vady nepovažovali. No, protože neexistuje dobro a zlo, ale existuje pouze morálka pánů a morálka otroků. No a pícha a hněv očividně náleží pánům. Za to ale Aeneas má spoustu charakterových vád, které prostě byly považované za charakterové vady i v antické morálce. Dobře, podívejme se teďka podrobněji na jeho příběh. Začínáme na moři, kde bouřka teda zanese trojskou flotilu na pobřeží Libie, ještě předtím, než doplují do Kartága, a Aeneas tam pronese povzbuzující řeč pro své přátele nebo následovníky. No problém ale je, že si celou tu řeč vytáhne ze zadku a že lže a ve skutečnosti neví, kde jsou a co budou dělat a Aeneas je stejně zoufalý jako všichni ostatní. No, takže hnedka v úvodní knize se protagonista ukazuje jako člověk, který umí mluvit, ale nemá moc co říct. No a co o něm zjištěme dál? Je to miláček bohu. A jak víme už z Iliady, jo, neustále se dostává z prekérních situací nikoli díky vlastním schopnostem, ale díky zásahu vyšší moci. Jo, vlastně Aeneas je celou dobu jen hračkou nebo nástrojem bohu. Sám udělá jen málo. Jo, dokonce i jeho láska k Didoně je jenom součástí božského spiknutí. A tohle všechno asi nebylo viděné jako a priori negativní věc, pokud to vztahujeme k celému římskému národu. Jo, pokud chápeme Aeneasa jako reprezentanta celého Říma. Protože se zatím ukrývá ten koncept zásahu vyšší moci. Jo, tedy představa, že Římani jsou národ vyvolený bohy, což by ospravedlnilo jejich nárok na tu imperiální vládu nad celým známým světem. I tady mimochodem můžete vidět paralelu s národy knihy, jo, i když u Židů je to spíš obráceně. Že? Tedy, že jsou sice taky vyvolený národ, ale spíš ve smyslu národ vyvolený trpět, či být trpěn. A možná i zatím bychom mohli hledat nějaké důvody, proč Židi přežili dodnes, zatímco po Římanech zbyly už jen architektonické nebo literární památky, ale to už by byl až příliš mitizující výklad dějin, který sám kritizuju na jiných místech, takže se do toho pouštět nebudu. A mimochodem, když už jsme u těch božích zásahů a proroctví, tak tady v rámci výkladu o propagandě v Enédě stojí za zmínku ještě jedna věc. No a sice, že Héra jako nenávidí Aeneasa především z toho důvodu, že existuje opět nějaké proroctví, všude samé proroctví, že jo, v antické literatuře, podle kterého Aeneas nebo jeho potomci zničí Kartágo, které je shodou okolností Héřino oblíbené město. A jak nejspíš víte z dějepisu, tak k tomu skutečně došlo i ve skutečnosti. Protože v polovině 2. století před naším letopočtem skutečně po dlouhých bojích mezi Kartágem a Římem, o těch takzvaných punských válkách, tak Římani Kartágo dobili a srovnali ho kompletně se zemí a v podstatě provedli genocidu Kartaginců. Vyvraždili jich většinu a zbylých asi 30 tisíc prodali do otroctví. Takže tím kompletně zničili jeden z nejmocnějších národů antické doby. Pověst praví, že taky ostatky Kartága zasypali solí, aby už nebylo možné tam vybudovat nějaké nové město nebo znovu vybudovat celou kartágskou říši. To nejspíš není pravda, si myslím. Že Římani tam později vybudovali nové pořímštěné Kartágo. No a pokud to celé Vergilius podává jako výsledek proroctví a božího zásahu, tak nám to může zavánět nějakým ospravedlňováním genocidy, že jo? Mytím krve z vlastních rukou. Protože se určitě našla spousta Římanů, která se s ničím Kartága nesouhlasila, že jo? I když samozřejmě můžeme opět argumentovat, že to v té době byla běžná praxe, ale
Ale jako já nejsem historik, ale přece jen si myslím, že kompletní ničení a vyvražďování měst zase jako tak úplně běžné taky nebylo. Že daleko užitečnější bylo pro krále a vojevůdce města dobývat a podrobovat si. Ale jinými slovy, zkrátka Římani udělali s Kartágem totéž, co udělali Řekové s Trojou. A Řekové jsou v Enéadě vidění jako hlavní nepřátelé. Ale dobře, v první knize teda vidíme Enéase jako na jedné straně miláčka bohů a schopného řečníka, na druhé straně ale nemoc silného vůdce a tlučhubu. No a ve druhé knize se konečně dozvídáme, co už jsme samozřejmě tak nějak tušili, tedy jaká byla Enéova role při plnění Troje. No, v první řadě Enéas z Troje utekl, místo aby zůstal a bránili posledního dechu, jako třeba král Priamus a jeho synové. A sice to není vyloženě tak, že by prostě jenom utekl při první známce toho, že prohrávají a celkem statečně jako bojuje, ale nakonec přeci jen v Enéově případě zvítězí pud sebezáchovy nad hrdinstvím. Což zní logicky z dnešního úhlu pohledu, ale antická morálka vyžadovala, že zůstanete a budete bojovat až do konce. A kromě toho se ještě při útěku z Troje pokusí zabít královnu Helenu, kterou viní z toho, že pád Troje způsobila, přestože ona byla taky jenom nástrojem v rukou bohu. No a kromě toho pak na útěku ještě Enéas jaksi zapomene na vlastní manželku, která nakonec v Troji zahyne. A to už jsem taky zmiňoval, že na rozdíl od Odysea, který je symbolem věrného manžela, tak Enéas v rámci vztahu podělá, na co sáhne. Přijde o manželku a později nepřímo zaviní smrt milenky Didony. A její smrt není podávaná ve smyslu té nějaké tragické nešťastné ztráty, ve stylu Roma a Julie, ale Dido umírá vlastní rukou a zklamaná a vlastně znechucená z Enéase. A opět, jak už jsem říkal, tak tu znechucenost a zklamání mu dává najevo i při jejich pozdějším setkání v podsvětí. No a tím se ještě můžeme vrátit taky k ospravedlňování genocidy Kartaginců, protože Didona před smrtí prokleje Enéase a vyhlásí, že Kartágo a Řím spolu budou bojovat na věky, nebo že Kartágo a Řím budou věční nepřátelé. No a když už spolu musíme bojovat na věky, tak prostě pokud jsme jednou Kartágo dobili, tak je lepší ho rovnou srovnat se zemí, že jo? Protože pak už nebudeme muset bojovat na věky. No a ještě jedna věc, kterou chci na závěr zmínit, týkající se závěru knihy. Tedy v první polovině Enéady vidíme Enéase jakožto takového po všech směrech slabšího Odysea. Taky jako putuje, že jo, ale je to horší vůdce, je méně statečný, není věrný své ženě a určitě není tak chytrý. No a ve druhé části se Enéas mění v takovou po všech směrech horší kopii Achillea. Jo, mimo jiné přímou inspiraci Iliadou a Achillovým příběhem vidíme jo, na vztahu mezi Enéasem a nepřátelským vůdcem Turnusem, jo, který je ten vztah je paralelou rivality mezi Achillem a trojským hrdinou Hektorem. No, protože jak víte, aspoň z filmových zpracování Iliady, tak Achilles odmítá bojovat před Trojou, ale nakonec Hektor zabije jeho oblíbeného přítele, nejspíš milence Patrokla. Jo, Hektor ho zabije omylem, protože ho považuje za Achillea, jelikož Patroklos si předtím vypůjčil Achillovo brnění, aby Troja nevyděsil. No a stejně tak Enéas má svého oblíbeného přítele, no, Pallase, kterého v bitvě zabije Turnus. Stejně jako Hektor zabil Patrokla. A stejně jako v případě Iliady vyzve Achilles na souboj Hektora a zabije ho, tak i v závěru Enéady vyzve Enéas na souboj Turna. A když ho porazí a Turnus se mu vzdá, Enéas ho zabije bezbraného. V hněvu. Protože vidí, že Turnus má na sobě Pallasův opasek. Takže Enéas se opět daleko spíš podobá brutálnímu Achilleovi, než svému příbuznému Hektorovi, který byl takový Mirek Dušín na Homérovi poměry. A sám Achilles jako nezabil Hektora bezbraného. Achilles ho prostě zabil v souboji. Takže, co se snažím v dnešním díle říct? No, že Enéada je nejspíš formálně i příběhově propracovanější než Homérovy eposy. To očividně nedokážu posoudit, protože nedokážu přečíst originály. Nicméně je to literární úzus, tohle. Za to ale pokud jde o obsahovou stránku, tak v Homérových eposech vidíme úplně jasně ideál řeckého hrdiny. Ať už je to Odysseus, Patroklos nebo Achilles. Za to ale Vergiliův Enéas, představitel v úvozovkách ideálního Římana, je vlastně strašně problematická postava. Jo? Nevyniká chytrostí, vůdcovstvím, upřímností nebo věrností, ale spíše ten šťastlivec. Jo? Nástroj v rukou bohu. A když už se v závěru konečně stane alespoň obávaným válečníkem, tak daleko spíš, než ty své ušlechtilé trojské předky, připomíná nenáviděné řeky, jo, Achillea či Agamemnona. Takže co vlastně Vergilius v Enéadě udělal? Na jedné straně nepochybně do knihy zařadil několik úlitem Římu a císařu Augustovi,
především teda ospravedlněním zničení Kartága a ustanovením Augusta jako potomka božského Enease, Iula, Ascánia i Romula. Na druhé straně ukázal Enease jako veskrze problematickou postavu násilnického šťastlivce, který tíhne ke zrazování svých přátel. A pokud měl za úkol literárně stvárnit charakter Říma, tak se mu to nejspíš podařilo dokonale. A co je ještě zajímavější, tak Řím tuhle svoji literární charakteristiku přijal a uznal Vergilia jako svého národního básníka. Myslím, že tady máme o čem přemýšlet. A to je myslím pro dnešek všechno. Pokud se nepletu, tak tohle byl můj historicky úplně první podcast či video o antické literatuře. Pokud budete chtít, můžeme se k ní vracet i častěji, i když to není úplně moje specializace.